Vítáme vás u dalšího videa na kanále Jednou stopou o motorkách a dneska jsme ve speciálním místě, tohle je kavárna Rebel Bean v Brně, Brno Vlněna. A moc hezký místo, kde mají skvělou kávu, jednu z nejlepších v Brně za mě, moc rád sem chodím, dá se tady zaparkovat motorka. A speciálně tady toto cold brew, tady toto studený kafe, špičkový v létě. My tady dneska máme Ondru, tady toho videa, speciální hosta, čau Ondro. Ahoj Indro. Jsem moc rád, že přijel z Kanárských ostrovů a nejenom, že přijel a může tady být se mnou v tomto videu, ale udělali jsme si takový trip, o kterém bychom vám dneska chtěli popovídat z různých aspektů. I když to není nic světoborného, bylo to prostě 700-750 km po Česku, tak je to na jednu stranu trošičku trip snů, na který někdy třeba ani nevyzbyde v dnešním uspěchaném světě čas. Vyrazit na dvou velkých naháčích po Česku, nic moc neřešit a užívat si koupat se a užívat si krásných míst České republiky. A v tomto videu bych to chtěl rozdělit na tři takové bloky. Chtěli bychom si popovídat o tom, kudy jsme jeli, jaké jsou cesty, jaké jsou zážitky, jak to takovou cestu naplánovat, na co si dát pozor, něco málo o motorkách a taky v čem jsme jeli, jaké jsme měli oblečení a vybavení. Tak jdeme na to. Začneme trasou a tím, kde vlastně v Česku jezdit, tak abyste se vyhli nebezpečným místům a všem těm kamionům a všechny té dopravě. A jak to vůbec naplánovat takový výlet, což si vzal trošku víc na starosti Ondra. Tak jak jsme k tomu přistoupili? No, dá se říct, že velmi lehkovážně, jo? Ale ono to má svý kouzlo, protože jsme si dali prostě nějakou oblast, nějaký body a vyrazili jsme relativně bez příprav, protože dneska už z Google Maps, který používáme pro mapu, nebo další aplikace Kalimoto, která je vyloženě pro motorkáře, která vám naplánuje prostě trasu tak, aby tam bylo co nejvíc zatáček. A jeli jsme podle směru, jo? Neměli jsme žádný jako kdyby pevný body, protože prostě to kouzlo té improvizace, když se nám něco líbí, tak se prostě jede tam a myslím si, že to jako ten výlet potom dost... prostě je to takový hodně, že se to prostě mění a člověk má tu svobodu prostě si říct, hele, tady se nám nelíbí, tak jedeme dál, tam prší, tak jedeme, jo? Takže to není úplně fixně, nemáme naplánované ubytování prostě, takže jsme dost jako kdyby v tomhle svobodní, jo? No, ale my jsme se vydali, protože jsem kdysi dávno jel jednu oblast podél hranic z Jižní Moravy do Jižních Čech, která se mi jako fakt hodně líbila a myslím si, že prostě v Čechách je velmi důležité jezdit podél těch hranic, nebo respektive tam, kde je ta oblast jako méně osídlená, protože ta doprava, jo, když to třeba srovnám s tím Španělskem, tak, nebo s těma Kanárama přímo, tak ta doprava tady je fakt jako extrémní a co se týče nákladní dopravy, tak to úplně pakazí ten výlet. No. To já jsem třeba viděl, jako i když jsme vyjížděli, i když jsme přijížděli do Brna, úplně extrém, jako kontrast. Brno Rosice, to ti úplně zkazí ten výlet. No. Brno Rosice, Ivanovice, Moravský Krumlov nebo takhle. To je, asi víte, to je prostě, to nemá s motorkařením nic společného. Jako ve všední den, v pátek odpoledne, jednak je to velice nebezpečný. Je to prostě, když člověku pak rupnou nervy a vrací se třeba domů na to bacha, a za druhý je to, není to prostě nic hezkýho, nic s motorkama to nemá společného. A když se to potom srovná s tím Třeboňským a Jindřichovým Hradcem, tam kam, teďka, třeba kde jsme jeli, kde určitě teďka řekneš, tak to je neskutečný. To se nedá srovnat, no. My jsme začali, já jsem našel, doporučuji jednu aplikaci, která se jmenuje Kde se koupat, pak to dáme do, jedna to pak dá do odkazu, kde prostě máte kompletní mapu koupání, dá se to filtrovat od lomu, prostě po jezera, je to fakt jako kdyby dobře udělaný. Našel jsem tam jeden lom, konkrétně za Znojmem v Mašovicích. Je to tak? No, Mašovicích. Takže já jsem si konkrétně v téhle aplikaci našel jeden lom v Mašovicích, který je za Znojmem. A řekli jsme si prostě, dali jsme se v Brně, vyrazili jsme směr, museli jsme přežít teda to peklo tady okolo Brna, ale potom už jak se člověk dostává dál jako od těch velkých měst, tak to začne být lepší. Vybíráme hodně ty vedlejší cesty, to znamená třeba konkrétně na Google mapách jsou to většinou bílé prostě trasy, jo. A to pak se člověk ocitne úplně v jiném světě, jo, protože najednou tam máte malebné vesnice, je to fakt jako paráda, jo. Takže po vykoupání prostě v nádherném lomu v Mašovicích jsme se vydali podle hranic z Jižní Moravy do Jižních Čech, konkrétně přes Vranov, které je taky fantastický místo, fakt jako hodně. Musí se obět to Znojmo, zase doprava je šílená, ale se tam zakroutí po bílých silnicích. Po bílých silnicích, ano. A směr Slavonice, kdy jsme potom, teda tahle oblast je fakt jako fantazie, tam malý provoz, to je takový prostě kraj, kde je pár obcí a je to fakt jako, stojí to za to, na motorky super. No a potom jsme dostali tip na český Rudolec, směr
do Senotína, což je což byl typ jednoho kamaráda. A myslím si, že to bylo jako jeden z těch highlightů toho výletu, kdy prostě tam, jak se to začne lámat na to Třeboňsko, tak to prostě máte ty tůně, jezírka. Fajko. To není to nic jako na překonávání rychlostních rekordů, ale je to spíš prostě malebný a hezký. No. Vlastně od tady toho místa jsme se potom motali po těch bílejch všude možně kolem Třeboně, Hluboka nad Vltavou. Následující den jsme jeli a strávili hodně času na Šumavě. Na Šumavě, no. To bylo perfektní. Už to počasí bylo úplně jiný než v Brně, nebylo tam 30 stupňů, ale vlastně o 10 stupňů míň, už taky pod mrakem, ale a vlastně jsme chytli i bouřku, všechno to mělo, jako ten trip měl všechno. A pak jsme se vraceli vlastně postupně zpátky, zase zpátky přes tu Hlubokou a přes Vysočinu zpátky do Brna. Kompletní trasu vám dáme do popisu videa, takže se na to budete moc podívat. Určitě jsou i lepší, určitě uvítáme vaše tipy. Ale v principu to jedno z těch velkých doporučení, které hodně lidí určitě v Česku ví, je, že podél hranic je to prostě úplný top. Princip tady toho videa mělo být doporučit i třeba méně zkušeným nebo začátečníkům nebo začínajícím motorkářům nějakou inspiraci dát a poradit, protože takových dotazů na Instagramu jsem měl docela hodně, v jakým oblečení, na jakých motorkách, kde, kam jezdit, takže to dneska zkoušíme. Rozhodně si nehrajeme na nějaký odborníky na to téma, protože tohle to byl prostě malej trip po Česku. Jedna věc, kterou bych chtěl tady rozvíjet, je na co si dát pozor, tak za mě určitě na tom tripu se objevilo několik krizovek, které spočívají se zvěří, na to pozor, zvlášť tady těch měsících, zvlášť v úsecích, které jsou lemovaný stromama nebo lesem, takže nějakou zvěř jsme viděli, naštěstí bez nehody, ale jako je to potřeba dávat si na to trošičku pozor, vyběhl konkrétně pes, mě teda taky. Což byl normálně majitel se psem, který nebyl přivázaný na jedničce na silnici. Takže to jsme jako šli na brzdy. Každý jsme měli velký rozestup, takže každý z nás úplně zvlášť, to bylo jako šílený. Takže taková klasika letní, na co si dát pozor. Na co si dát pozor je ještě třeba taky prach nebo špinavá silnice okolo lomů, které jsou aktivní, tak tam měl trošku problém Ondra. To je prostě past úplně pro motorkáře, když najednou prostě máte v lese zatáčku a to jsem nejel žádný náklon, jo, a to prostě obě kola se sklouzlo po takových prostě po takové. Jakmile tam je značka, takový to zákaz používání lokátorů nebo nějakých takových GPSek a tak většinou tam je, často tam je lom, aspoň z mých zkušeností a tam může být jako kluský asfalt. To je, jestli bychom mohli jmenovat strašně moc jako specifických situací, přede mnou jel třeba ten starý transporter nebo T4, nějaký Volkswagen transporter a tekly z něj prostě cáry benzínu nebo nafty, jako fakt třeba litr za půl minuty na několika místech, jako si prostřílenou nádrž. A když jsem ho pak chtěl předjíždět, tak asfalt úplně pomazaný je, jako málem jako šel na držku. Takže dávajte bacha určitě, jezděte opatrně a hlavně na tu zvěř a na takovýhle situace. Abych ještě zmínil ty spáry, co se teďka opravujou, prostě ty to, hadi, to, ono to samozřejmě, já si myslím, že to, jako, ta motorka jako se neuklouzne potom, ale člověk se strašně lekne, protože to v ten moment jako kdyby, jo, ztratí trošku tu trakci a není to vůbec příjemný a to fakt jako, to fakt nemám rád. Jo, no hrozně moc těch nehod na motorce není způsobený ani, že bys jako technicky vysvětlil tu závadu, ale na motorce nebo na silnici, ale stačí, že trošičku ztratíš pozornost, jo, nebo prostě důvěru v sebe, najednou se jako maličko rozladí zatáčce v nějakým náklonu, nebo prostě jdeš najednou pruce na brzdy nebo něco a je prostě strašný malér, jo, takže na to bacha a taky jeden z největších asi příčin nehod podle mě je hecování se, takže ať pokud jdete ve skupině, tak fakt tady nejde jako v tom cestování o nějaký poser proužek nebo o nějaký jako že prostě dojedete někde rychlejc, že jste brousili stupačky víc dlouho než někdo jiný, jo. Jde o to prostě si to užít a o rychlost vůbec a adrenalin jako. Abych ještě taky zmínil jednu takovou podstatný detail, když ta skupina jede a moc se neznají ty kluci, tak to je taky důležitý prostě si dávat bacha, jo, prostě jeden člověk zabrzdí víc, protože se něčeho lekne, ten to do něho napálí, protože ho dohání, tak to je, jo, my s Indrou jako jezdíme už docela dlouho si myslím a teda jako spolu, takže víme o tom, kdo jak jezdí, ale jo, kdybychom jeli úplně s cizíma, tak. Tak to bylo takových pár doporučení, všichni chceme zůstat zdraví a naživu, takže si myslím, že tohle se bylo důležité zmínit a aby jsme jezdili opatrně. Motorky, to je další věc, kterou bych chtěl probrat v tomhle videu, dotknout se maličko přece jenom můj kanál je hlavně o recenzích motorek. My jsme si nevzali cestovní enduro, aby jsme to neměli takový to jednoduchý, jo, velký bavorák, velká Afrika, spoustu ložního prostoru, strašně moc pohodlný podvozek, pohodlný sezení, velký rozhled, ale byl to takový návrat ke kořenům, vzali jsme si velký, velkoobjemový naháček, konkrétně Yamaha MT-01, to mám tady, a dostali jsme taky na půjčení Motomorini Corsaro ZZ, na kterým jsem jel já, takže taková splašená italka, šílený takový jako kafé racerový, jako šílený věc s velkým naturelem. Jak se ti jelo na Yamaze MT-01? Jaký to bylo vůbec? Ten pocit. Já mám rád dvouválce, mám rád velký objemy a tohle prostě byl, to je
to je jako král to z těch objemových naháčích. Každopádně velmi pohodlný. Není to žádné jako kdyby, to samozřejmě nezrychluje tak jako třeba tady to Motomariny, ale prostě zvuk, má to charakter, vibruje to úplně jako neskutečně, jo. To prostě nejsou takový ty vibrace nepříjemný z těch, jo, třeba nějaké stepové citky, ale tohle vibruje, že to člověk jako má rád a vždycky jsem se těšil ráno, když té motorce nastartujete za studena, to jako, to jsou takový momenty prostě, kdy si říkám, ty vole, to mě fakt jako baví, jo. Taky, strašně důležitý, já jsem vždycky říkal, že mně se vždycky líbí motorka, když třeba jdu na benzínku na tanku a pak se vracím a koukám na to a prostě si říkám, tyhle, jako fakt prostě nádherný stroj, takže, takže děkuji Indro za půjčení a bylo to fakt jako kdyby moc příjemné svezení, není to záludný stroj, co je trošku teda už v dnešní době, předtím to nebylo, ale nemá to ABS a kontrolu trakce, takže člověk nemůže prostě jezdit jak robot, ale musí tak trošku přemýšlet. No. Můžu to ještě k tomu dodat, že je jako docela taky vtipný element, možná už to bude působit jako, že jsme rozmazlení, ale taky je hezký prostě, když ten člověk s váma jede vlastně jede na nějaký motorce, která se vám líbí, protože prostě, ať už jsem měl na té Motomoriny nebo na té Yamaze, tak jsem vždycky koukal na tu druhou a třeba podívaná na tu Yamahu z mýho sedla, z boku třeba. To je úžasný, protože vlastně na svou motorku často nevidíš a nevidíš to žebrování, když řídíš. Takže tohle se mě hrozně moc líbilo. Yamaha jela bez nehod a bez oprav, bez jakýkoliv, nic se tam nedělalo. Asi 750 km, takže nic jako vážného. Naproti tomu Motomoriny Corsaro ZZ už bez úhony nebylo. Těch závad upřímně na té motorce bylo docela dost. Na to, že to je nový stroj, 2000 km najeto, tak to teda, já bych to řekl asi takhle. Motomoriny Corsaro ZZ byla motorka, která měla jeden z nejzábavnějších motorů, který jsem kdy v testovacích motorkách měl za ty dva roky. Možná 100 kusů motorek, tak tohle je jeden z motorových stropů. Ne výkonnostní, tady nějaký Kawasaki H2 jako přeplňovaný motory 200 koní, to není. Ale tou zábavou a tou, co to dává, je to prostě, o tom bych mohl mluvit jako, myslím, že třeba půl hodiny, je to neuvěřitelný, co ten motor za sebe dává a jaký to dává emoce a jak vás to vrací zpátky k těm kořenům motocyklovým, ale taky jedna z nejméně spolehlivých motorek, nebo nejméně spolehlivá motorka, kterou jsem kdy v testu měl. A konkrétně teda těch závad na Motomoriny se objevilo povícero. Dodám, že jsem dojížděl bez blinkrů no prostě takhle. Všecko, co se týče motorky, jako těch základních komponent motoru, podvozku, kol, brzd fungovalo bezvadně. Všechno, co se týče elektroniky a je tak nějak navěšený, co se týče světla, elektroniky, displeje, tak ukazatele všeho možného, tak to je trochu horší. Takže Motomoriny budeme muset teďka na servis, bohužel, nebudu to skrývat, ale jsem moc rád, že jsem na takový motorce vyrazil a že jsem si mohl užít prostě takový úplně speciální pocit. A zase, kdybych jel na CB1000R Hondě nebo MT10, nebo nějaký Kawasaki Z1000 nebo Z900, tak bych pravděpodobně dojel jako ve větším pohodlí, možná i trošku rychlejc někde nebo něco, ale tohle to byl jako veliký motoristický zážitek, takže velmi přirozený, naturální, puristický zážitek, takže mi se to hodně líbilo. A to, že to je tvrdý, hodně podvozkově, tak je pravda. Zadek mě trochu bolí po těch 750 km, ale určitě bych to neměnil. Takže to by bylo k motorkám. Yamaha MT-01 bude brzo v testu, už se na to chystám, takže v průběhu léta určitě uvidíte u mě na kanále. Teďka něco málo k oblečení a k oblečení a vybavení. Dodám, že kdybych takový trip jel před pár lety, tak bych možná byl jako někteří z vás, bych třeba vyrazil na nějakou část tripu nebo na celý v tričku nebo třeba bez rukavic, což jsme potkávali hodně motorkářů. Dneska už to úplně zas tak neprovozujem. V čem Ondro vyrazil? Tak já jsem měl koženou bundu od Scottu, potom mám motorkářský rifle, které jsou jako kdyby vystužený kevlarem, což je top od Alpinestaru, protože prostě tohle je taková kombinace, kdy člověk prostě může potom pak vyrazit večer na večeři, jo, není seš celé kožené, prostě já jsem taky kdysi, když jsem mladší jezdil komplet třeba v kožené, jednodílné dokonce, jo, to prostě to je úlet, ale zase je to prostě trošku jako kdyby víc stylovější. A to je taková novinka, co jsem teda, já jezdím často, nebo v třetě většině jezdím s páteřákem, ale teď jsem dostal na test teda od Indry tady airbag od Alpinestaru, který, řeknu popravdě, je relativně těžký a člověk si opravdu na něj musí zvykat. Ale zase na druhou stranu, prostě ten pocit, že tam fakt máš ten airbag a víš, že prostě ti to ochrání jako ty životně důležité věci, když se stane nějaký pruser. Jo, netestovali jsme ho jako kompletně, že jo, ale myslím si, že to je prostě dobrý krok
v tom bezpečí těch motorkářů. Vím, že prostě má Dainese, má ještě taky jedno, tady tu vestu, jo, kterou si můžete dát buď přes, nebo tohle je konkrétně pod bundu. Doporučuji teda tu bundu pak mít o něco trošku větší, ale jak říkám, za 3 dny absolutně zvyklý na to, beru to jako součást té výbavy a bez toho, já jsem dost pověrčivý, a kdybych bez toho vyjel a něco se stalo, tak si řekneš, jsi prostě debil, no, měl to mít. Jo no, já jsem jel v tady ty kožený bundě od psíčka, v riflích od psíčka, všechny ty produkty, co my používáme, ať už to berete jako reklamu, nebo jenom, že vám potom říkáme, co my používáme, tak dáme vám pro video, abyste se mohli podívat. Samozřejmě těch alternativ od spousty značek je spousta. Já teďka docela rád jezdím v oblečení od Psí Hubík a helmy HJC, který jsme měli, který nám dodalo Bonmoto, takže moc krát děkujeme. Ještě jedna věc je zavazadla. My jsme vlastně, a to je taky, jsem na to viděl nějaký dotazy na Instagramu, lidi se ptají, jestli prostě použít boční brašny, válec, kufry a tak dále. My jsme konkrétně teda vyrazili s Baťuhama na tady ten naháčový trip a mně se to vlastně jako docela líbilo. Strašná výhoda je, že kdykoliv prostě kamkoliv člověk přijede a chce se jít projít do města nebo někam, tak vlastně nemusí vůbec nic jako kdyby vysundávat z motorky, nemusí se o to bát a když něco potřebuje právě, tak zase naopak strašně rychle v tom batěhu najde. Nicméně po 3 dnech už. Je pravda, že ten limit vidím 3-4 dny s tím batěhem, protože pak už bych ho jako třeba, já dost často používám tu síťku prostě takovou, to tam máš za 3 sekundy. Ale je pravda teda, jak říkáš, že prostě pokud nemáš fakt jako uzavíratelný hliníkový kufry, tak to prostě furt máš strach, že tam máš, jo, tam můžeš mít prostě nějakou elektroniku nebo cokoliv foťák. A ne, prostě jsi jako přikovaný k té motorce, jo. Tak jsme to vždycky někde tam hvízdli na parkoviště a šli jsme prostě, jo, bez problému. Ale je pravda, ramena potom po 3 dnech už prostě, jo, je to zase nějaký balanc toho, jo. No, já to jako mám strašně rád, takže já bych nejradši dneska večer zase někam vyrazil. Tohle to bylo krátká takové skvělé shrnutí našeho výletu, pro někoho snad inspirativní, pro někoho tam snad někdo najde nějaký užitečné informace o tom, jako, že to v Česku máme pěkný, o tom, jaký to je pocit jezdit na velkých velkoobjemových naháčích. Každopádně o tom to není, můžete na čemkoliv, co máte zrovna teďka doma a užít si, a zase, nebo pokud nemůžete do zahraničí nebo nechcete, můžete si užít spoustu míst v České republice a konkrétně okolo těch hranic, to je úplná pecka. Já jsem někde od Lidských hor původně, takže tam to taky je dobrý. Nebo někde okolo Třince, taky super, takže kdekoliv to máte, skvělý. Jezděte opatrně, děkujeme moc za sledování a mějte se fajn. Mějte se.